Čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Pravda jako jeden ze základních kamenů ve vztahu. Pravda ve vztazích by měla být hned po důvěře na prvním místě. Pokud tomu u vás tak není, zamyslete se nad tím, co je špatně. Více se dočtete v našem článku. Odkaz najdete pod tímhle videem. Hezký den.